samozřejmě Extreme Flight, uvidíme Extru, která teď právě odstartovala směrem doprava z vašeho pohledu. Se nám zpátky z pravé strany na plochu v nožovém letu, podívejte se, jak precizně vede ten model. Půl metru ani možná ne, přichází ten první přílet, tak to, že jsme mu někdo věřili, že to bude na pohodu, tak to si myslím, že byla naprostá mýlka. Jenom jeho mechanik, který věřil, že to letadlo bude v pohodě. Já věřím, že to letadlo bude v pohodě, i přitom, když se Honza Votava trošičku rozvážní. Viděli jsme tam na chvilku spuštění toho kouřového systému, který by mohl samozřejmě znamenat, že přijde zase o něco více. Krásné zakopnutí přesně před Honzou a ukázka toho, že Honza Votava je rozhodně jeden z těch top pilotů, které tady dneska můžete vidět. A je to jen taková upoutávka na to, protože vidíme dneska ve třech, což bude podle mě zážitek jako blázen, jako říká RC Factory, to je pilot. Vidíte se, jak nízko, jak to by dokáže, přikáže svoji výsledek, upoutávky, jedna a buďme hezkou, Honzu Votavu, aby poslal svůj extra, tak Honza Votava se nechal hecnout, viděli jsme krásné zavisení v podstatě v nějakém rozměru metr krát metr maximálně, opravdu i při tom jemném válku, který nám pane, to bylo všechno v pohodě, no a myslím si, že pohodový let je tam, protože Honza Votava v tuhle chvíli chce prostě vám divákům ukázat maximum toho, co samozřejmě s tímhletím strojem dokáže. Podívejte se, i ta možná hudba trošičku vyhecla tohohle z toho borce za Kriplem, který teď do čtverce razí tady ty Harriery. A jedný to jediný prvek, který tady samozřejmě neopadání můžete vidět a podívejte se, co to letadlo vydrží a jak si s tím Honza pohrál. Tohle to už je hodně nízko, dělá to jenom pro vás, pro diváky a o to tady samozřejmě ne. Podívejte se, jak vodí svojí Extru NG v tom velkém náběhu, opravdu v nějakých minimálních výškách do 1 metru a vždycky mám pocit, že si dál lepáka tou výškovkou, která se kolem něho vyhrál. A je vidět, že Honza Votava je rozhodně pilot, který umí zalítat s čímkoliv. Tak tohle je ukázka mistrovské pilotáže v podání Honzy Votavy, který si tady se tohle pohrává jako nejvíc. A opět tady máme další zavěšení a pojďme ho hezkou. Honza Votava je hodnotí vydání tomu svému letadlu. Tady přijde nějaký prvek, který potřebuje trochu hecu. Stroje ve vzduchu najednou 3, takže samozřejmě jde tady o to, aby tohle letadlo přežilo do té show a já věřím, že tady nehrozí nic. Vidíme krásné přitažení Harrieru a z toho bude přistání. Je to tak, velký potlesk pro borce Honzu Votavu!